5 minut. Absolutní špička. Jsou tak dobrý. To jak Al Pacino Eastwood. To je skvělý. Dobrý den. Dobrý den. Mistři. Kamarádo. Vy nás naličíte? Já. To je boží. Každý mi ruku. Tak, jdám s tím. Jo, to bude bomba. Běžím. Tak můžeme? Pánové, otočte se. Můžeme to udělat bezpečně? Akt. Yeah!